Petr Žáček. Petr Žáček nám ukrajuje metry našeho kopce a pokračuje. Jsem Bohuslav Krejčí 2.05.95, Miroslav Černosil 2.12.54, Josef Honsu 2.03.30, Pavla Krejčí 2.03.15. Startu už nás nikdy auto je na startu. To je jedna, druhá. Třetí město Tomáš Homola, druhé město Jiří Fígl a prvé město v této triedě Petr Žáček. Děkuji.